Krásný dobrý den, ahoj, vítejte u třetího dílu z naší série Mexičan ve hře FIFA 21, kde hrajeme za mladého talentovaného fotbalistu Carlose Garciu, který na hranicích Mexika a Spojených států amerických hraje za místní tým Tijuana a tento tým si to dneska rozdá o první místo v přímém souboji s prvním týmem soutěže. To bude velká paráda. A Pačuka, vidíte, že dostal zdivenou 6 branek, my jsme jich vpálili 25. 3 na kontě z toho má právě Garcia. No a já bych vám chtěl předem strašně poděkovat. Evidentně se vám série líbí, což je strašně těší. To za prvý, za druhý se blížíme pomalinku, ale jistě k druhý stovce odběratelů, což je úplná pecka, děkuju moc. Na to, že jsem před měsícem začínal asi na 40, tak je to úplně fantastický, strašně moc si vážím každýho z vás, takže děkuju, že se díváte, díky, že jste tu. A děkuju všem, že komentáře, který píšete, nejsou toxický, že jste prostě friendly a strašně se toho vážím, rozhodně tady nechci mít žádný toxický lidi, natáčím pro zábavu, natáčím to pro strana, natáčím to pro vás, takže je to fakt skvělý. No a dneska máme takový trošku vyšší cíl, chtěl bych uzavřít první polovinu sezóny, protože máme za sebou 10 kol, do poloviny sezóny zbývá 7, to znamená dáme si dneska 2 mače, specificky tady ten s Pačukou, a 5 mačů si odsimulujeme a uvidíme, jak budeme na tom po půlce sezóny, protože tam, kde se teďkon nacházíme, je prakticky jako historický úspěch, protože to se našemu týmu ani nesnělo, takováhle pozitivize. No, pěkná akce, Ustary měl problémy. Výborný zákrok Ustaryho, který čel první ráně. No a Garcia posílá fantastickým pasem do akce Martinez, tam byl gólman, který vyběhl, ale Martinez ještě převedl ten balón a tohle to je obrovská škoda, nevyužitá příležitost. Je to teďkon Garcia, výborně rozehrává, to je pěkná akce! O můj bože, Castillo úplně totálně selhal v zakončení. Netrefil bránu u Ustaryho. No ale snad z metru. A Garcia! Gól! Tak to je pecka! Garcia moc gólu nedává, ale teď se tam odstnul a dokonce levačkou. A v tomto vele důležitém zápase o první místo dává Garcia svůj 4. gól v sezóně. Tady si dobře seběhl a zkusil to svou slabší levačkou a trefil se parádně. No a Tijuana vede 1-0. Nové kopačky přinesly Garciovi hned v prvním zápase branku. No a standardní situace u Ustary chytá bez problémů. Výborná práce Garci ve středu pole. Ale bohužel došlo ke ztrátě balónu. A tady je volný Garcia na vápně, Garcia pálí opět levačkou, ale Ustary neměl problém. A teď se si málem dali vlastní gól, nic moc se neděje, je to hodně vyrovnané utkání. Ale tohle bylo teda strašně nebezpečné. No nepodařilo se nám pláchnout, ale i tak se nám podařilo udržet balón, ale Garcia už je hodně unavený, je to vidět, už toho má plné kecky. Ale přece jenom díky němu možná tady ještě je protiútok Tijuany, tohle to je velká šance a Ustary chytá. No a je tu konec. Tato bitva o první místo nakonec vyzněla pro Tijuanu a jediný a rozhodující gól zápasu dal Carlos Garcia.
obrovský okamžik tohoto mladého fotbalisty. A Tichuán se tak posouvá před Pačuku na první místo. Tady ještě vidíme statistiky utkání Carlose. Vidíte, že tady dal jeden gól, vystřelil čtyřikrát na branku. Vidíte, že úspěšnost přihrávek 95%. Neskutečně pouze jedna nepřesná nahrávka. Obranné zákroky 50%, taky velice slušný, opravdu velice kvalitní výkon. Trenér nás ohodnotil taky velice kladně, akorát bychom měli být trošku více trpělivý v těch obranných zákrocích, jinak je spokojen prakticky se vším a hodnocení 9,2 o tom jenom vypovídá. No bohužel sice jsme se dostali na první místo, ale ani gól Garcii, který vstřelil jako jediný, nestačilo na to, abychom obrali Mazatlán obory a bohužel tak prohráváme. Pro mě trošku překvapivě 2-1. Ta prohra tady znamená, že jsme opět zpět, jsme třetí, Pačuka se tady vrátila zpět před nás a dokonce nás přeskočilo i Tigers, takže tuhle týdne jsme na třetím místě, myslím si ale, že i tak je to velice dobré umístění a postup do playoff bude skvělý, takže to, že jsme třetí tuto chvíli, myslím si, že úplně nevadí. Tady máme tady hodnocení po předchozích 4 zápasech, opět jsme splnili všechny požadavky, jak hodnocení minimálně 6, máme 7,5, také jsme se podíleli na gólu a vytvořili jsme minimálně 2 góly příležitosti. Úspěšnost nahrávek po nás chtěl trenér 74%, my jsme se zlepšili a máme 95%. Máme tady samozřejmě tedy úkoly i na další období, no a tady trenér teda opravdu najednou hodně zvýšil svoje nároky. Najednou z průměrného zápasového hodnocení 6 po nás C9, což je teda jako masakrální nárůst. Potom z jednoho gólu, na kterém bychom se měli podílet, jsou najednou 3. A z dvou vytvořených šancí je najednou 9, takže trenér opravdu navýšil své požadavky teda jako neskutečným způsobem. No a v tomto 4 souboji, který nás čeká, teda máme před sebou těžkou fušku. První utkání jsme odehráli ze Santos Laguna, které se velmi povedlo. Vyhráli jsme 1-0 gólem Pavéze a Garcia byl po Pavézovi druhý nejlepší hráč na hřišti a odnáší si hodnocení 8,3. Další utkání jsme odehráli proti FC Juárez, což je předposlední tým ligy. V tomto utkání jsme zvítězili a dokonce jsme dali i gól. Jak tedy vidíte, hnedka první gól utkání v 26. minutě, bohužel naše celkové hodnocení bylo tedy pouze 7,9. Každopádně branku jsme dali a 3 body určitě taky bereme. Nejdřív jsme hráli s posledním a teď i s předposledním proti Atletiku de San Luis jsme vyhráli 2-0. Náš jmenovec Garcia, který hraje za Atletico, dostal žlutou kartu a byl střídán. My jsme byli také střídáni a to v 55. minutě, to znamená, a přitom jsme měli dopadé hodnocení 7,1, tak nevím, co se stalo. Každopádně trenér nás velmi záhy vystřídal, za stavu 1-0, no a poté ještě Martínez střídal druhý gól, vítězíme tady nad posledním týmem tabulky 2-0. Také jsme odehráli venkovní utkání proti Pueble, ve kterém jsme vyhráli 1-0 gólem Marcela z 41. minuty. No ale bohužel vidíte, že naše hodnocení bylo teda velice kvalitní, jako 7,6 bylo jako pozitivní hodnocení. Bohužel ale tím pádem nesplníme cíl, který nám vedení dalo. Myslím si, že se projednou, ale vůbec nic nestane. Tady to máme tady jasné a zřetelné, to znamená v simulacích jsme nezvládli cíle, které nám trenér dal. Nesplnili jsme hodnocení 9,0, měli jsme jenom 7,7. Měli jsme se podílet na 3 šancích, podělili jsme se pouze na 2. A měli jsme vytvořit 9 golových šancí, vytvořili jsme pouze 2. Na málo simulací se nám jako dařilo, ale není to dostatečné. No a tady už jsou plány na další 4 zápasy, kdy se překlopíme přes první polovinu sezóny. Utkání proti Guadalajare si zahrajeme. Trenér malinko snížil ty nároky, snížil hodnocení na 8,6. Máme se podílet stále na 2 gólech, no a máme vytvořit 6 gólových příležitostí. My si ještě teda zahrajeme toto utkání. A poté tam ještě tady trojzápas Atlas, Querétaro a Pumas. No a tady už je naše dnešní soupiska. Carlos Garcia se naprosto tady usadil v základní sestavě. Hodně se taky zlepšil od začátku sezóny od příchodu Tichuány.
uvidíme, jak dlouho mu vydrží takovýhle exponenciální růst. No a dneska hrajeme proti 15. týmu ligy, takže bychom se ani měli zvládnout, neměl by to mít žádný velký problém. Každopádně, nedechme se klamat, všechny zápasy v mexické lize jsou dosti zrádné. No a opět vidíte ten kous, který se line nad stadionem v Tijuaně. Snad to není kokain, který je tam tak strašně populární. No a blíží se nám první sestupové období a myslím si, že se bez nemusíme bát hrát se s myšlenkou, že by možná o Garciu mohl být někde zájem nějaký drobounky, uvidíme. No. První nebezpečná akce, kterou musel žít Spider. A velmi dobrý zákrok. Byla nebezpečná rána spoza 16. No. První nebezpečná akce směrem naší bráně. No a Garcia tady vysílá do velké šance Castilla. Castilla ho dává gol. Garciova nahrávka na Castillo, je to 1-0. Další gólová situace, kterou Carlos Garcia připravil svým spoluhráčům. Klíčová finální nahrávka, která rezonuje v první branku utkání. Garcia, další Garciova nahrávka, gól! Garcia fantasticky našel ve vápně Martineze a je to 2-0. Opravdu Garcia klidně mohl zakončovat tady v tom momentě, dostal tuto nahrávku patičkou, krásná. Ale on prostě má neskutečný přelet ve vápně a tak to našel Martineze bezišně, ano, a je to 2-0. No a soupeř utahuje ještě trošku oprátku, ale tohle to byla největší šance, kterou si dokázal za poslední minuty vytvořit. No a tady Garcia posílá opět fenomenální nahrávku, tentokrát na Pavéze. Pavéz, který ještě dává nahrávku na Sansorese, který se k míči dostal. A v 91. minutě Tijuana definitivně stvrzuje osu tohoto utkání. Garciova nahrávka a tady ta Pavézova, ta byla, no to byla obrovská chyba stopera, obrovská chyba stopera. Ten tam nechal ten balon proběhnout, no a nečekaná branka tak trošku, teď budu vám lhát. No a tím mi končí utkání. Porážíme svou soupeře výsledkem 3-0. No a myslím si, že první polovina sezóny se bude hodnotit hodně pozitivně. Tak teďka budu, přátelé, úplně upřímný, úplně nechápu, co se děje. Skočilo mi tady teda, že v lize se hraje nějaká fáze playoff, který my se ale neúčastníme. Hraje tam Rayados s Pueblou, León s Toluca, Amerika s Mazatlánem a Atlas s Pumasem. To znamená, kolik tam hraje týmu? 8, to znamená od 5. od Leónu, to znamená od 5. do 12. místa se hraje nějaký playoff, který vůbec nechápu, co je. Takže se necháme překvapit. Každopádně, co jsem prvotně chtěl, je teda ale, že my jsme teda po 17 zápasech, a to tedy utkání, které jsme tady odhráli s každým týmem po jednom, na prvním místě ze 40 body, což je naprostá fantazie. Když se ještě podíváme na statistiky Carlose Garcii, tak ten tady odehrál dohromady 17 zápasů, dal v nich 6 branek a 12krát u nich asistoval.
A markantně se zlepšuje, jeho hodnocení už je dneska 74 a jeho hodnota někde kolem 15,5 milionů, což je teda za mě trošku nereálný a brutální nárůst, ale OK. Tak to tady vidíme ještě jednou. Dohromady tedy jsme si čísla řekli, že tam byl zvací pohár, ale ten já jsem simuloval, ten jsem vůbec nehrál, to nejlepší bych úplně zrušil. Tak a tady se tady podíváme ještě na jeho vlastnosti, zlepšil se nám tedy o něco v celkovém hodnocení. V driblingu, přihrávkách, ve střelbě a v rychlosti šel nahoru. Vidíte, že teda jeho celkový zlepšení vlastně za první polovinu sezóny je o 6 celých atributů, což mi přijde zbytečně přehnaný, protože kdyby to mělo tady tím tempem jít, tak na konci sezóny je 80. A to je hodně nereální. Takže by bylo fajn, kdyby se tady ty rusy trošku zpomalili, tohle to je teda jako brutál. Každopádně, Garcia se tady zvedl tímto způsobem. No a tady se můžeme podívat, že tady už má splněné i nějaké úspěchy, to jsme společně ještě neotvíleli tuto kategorii. Každopádně v kategorii s míčem vidíte, že už tam nějaké získané věci jsou a už se nám tady trošku rozrůstají úspěchy splněné a nesplněné. Například v týmu týdne už byl 4x Garcia, takže ještě jednou a bude mít toto splněno. A to samozřejmě taky pomáhá značně k růstu hráče. A já se tady tím nebudu úplně zdržovat. Jsou tady prostě jednotlivý úspěchy, který když splníte, tak vám to zvedá atributy. Jenom jsem vám chtěl ukázat, že už tady prostě hezky objevují první čísla. No a já jsem celkově jako hrozně zvědavý na tu sezónu, protože nám tady teda se ukazuje nějaký to čtvrtfinále. A tím to jako skončí, jo, nebo já vůbec nevím. A pak to prostě zase má výpis klasicky prostě všech 17 zápasů. Vůbec lidi netuším, co to má znamenat. Nemám vůbec tušení, co má být tady to playoff, který hrajou prostě ty týmy. Každopádně tady bude přestupový období, předpokládám. Tady až. To znamená, tady asi proběhne nějaká rychlá simulace. No, uvidíme, jestli se nás někdo vyhledá. Na to se podíváme každopádně v příštím díle. Teď stále platí, že jsme hráčem Tijuany a platí to, že vedeme ligu mexickou. Velice překvapivě, Tijuana je opravdu průměrný mexický tým. Každopádně evidentně jsme napomohli tomu růstu. Přátelé, já vám děkuju, že jste se na dnešní díl dívali. Vím, že je to fofr, ale opravdu vemte si, že jsme ve třetím díle a jsme v polovině první sezóny. Já bych opravdu chtěl prolítnout tu kariéru opravdu třeba na nějakých 10 sezón a pokusit se opravdu prostě Garcii dostat někam, kde jsem vlastně sám ještě v kariéře hráče nebyl, pak jsem to vždycky všechno hrál a to mě po sezóně přestalo bavit. Takže, pokud se vám video líbilo, určitě neopomeňte dát like. Samozřejmě, pokud se na to díváte a ještě neodebíráte můj kanál, určitě to udělejte. Proč byste to neudělali, pokud se vám video líbí? No a samozřejmě, ať jste odběratel nebo nejste, určitě si povolte oznámení, ať jste vždycky informovaní o tom a já vždycky vyskočím notifikace, že jsem vydal nový video, protože samozřejmě jedeme tady tu kariéru Mexičana a taky samozřejmě jedeme spícího obraza Olympique Marseille a trenéra Sampaoliho. Samozřejmě očekávejte i videa o FIFA 22, jedno už na mém kanále je, má přes nějakých 2000 sklídnutí, moc za to děkuju. Plus samozřejmě budou vycházet další s tím, jak se budou objevovat novinky o nový FIFA, což by mělo být primárně hlavně v červnu, takže se na to moc těším. Lidi, děkuju moc, že jste se dívali, mějte se strašně dobře a ahoj.